Kdyby tak nestřelí do zad, jo. To by bylo hustý. Jakože kdyby u ní stál fakt takhle blízko. Aha. Bych nenaspadnul, ale... Ale co je tohle? To bude asi jenom jako lokace. Doufám, že nepřijde. Skvělý. To je šulín. On fakt přišel, ty. Hajzl. To bude možná ochrana proti tomu takovému snajperování. Možná. Tak pojď ty srabe. Jak to mnou prošlo teď. Bůh, moje XP. Teda moje souly. Teďka zbu říkat XP místo soul. Přesně naopak to budu říkat, jo. Stupid bitch. Mám to riskovat znovu? Zkusím. Nejde. Přímo na komoru. Žaludkového typu. No, no totiž nejde targetnout vůbec, až teď. Jo. Kam čumí mimochodem? Hajzl. Tam se mě nevidím. To vypadá jak ten barák tam. Ona je zatopenej teda no. Mrtvola, skvělý. Moje nejoblíbenější, mrtvoly. Miluju. Ty děvko.
a rostou pěkně dovnitř. A dívejte se, jak mu výčur na ně nepůjde. Já nemám staminu. Kde jsou ty zasraný dveře? Já jsem šulin, vole, já neumím pít, já neumím... To je to Lords of the Fallen. Tam by mi to totiž prošlo, tohle. To já bych se napil, stihl napít dřív, než on by zautočil, to je tím. Ale tak ten tam snad už nebude, ten. Jsem ho trefil? Shit. Není tam, doufám. Co chceš, vole? Myslíte si, že se otočí? Otočila. Ten šulin tam je. Dobře, já to obejdu. Cože? Myslím, že přijde. Balšoj. Ještě proč tu jeden? To bychom měli. Slyším zase ty stupidní ty. Hej, Duk. Mě se jenom proč udělá to dvakrát, když já to mačkám jenom jednou. Shit. Bohou helma. Tam, že na mě nic neskočí.
Oj bože. Uf. Aha. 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 Les? Aha, tam nejde. Oh shit, mám problémy jako brase. Zajímavé. Doufám, že tam to je další lokace. Ta kráva už kástí. A dost. Aha. Celou dobu jsem si myslel, tyjo, že ne. Že to nikde tady není, že to je fakt všude tak jako hezky mělký. Nope. Svíně. Jasně, ten film měl. Co mám pocit, že mi to spíš víc ještě ubíral. Asi nebude magie, no. I když to tak vypadá. No, ten by byl dobrý. 67 to by šlo. Osmdesát ještě lepší. To jsou ty těžký. Že to se k ně netrefí. Se nestačí uskočit.
Co uděláš, když tě budu ignorovat? Nepřestaneš mě ignorovat, okej. Okay. Ke mně přiběhne a zase utíká zpátky, taky dobrý, tyjo. Common fruit. To snad nemyslíš vážně, ona kástí už. Take the hit? No. No spíš tu kde hit. Pojď sem, hňupe. Všichni po mně kopírujou, to je můj sen. Mhm. Jo, já zapomínám, že vlastně já nemám 100% ochranu. Já jsem se divil právě, co se děje. Už tomu rozumím. Perfím, no nevadí. Jo, to funguje trošku líp. Jenom teďka dobře přeběhnout. Probo, neutop se. Už jsem neuskočil. Ježiš, to je stupidní, vole, Dark Souls. Tak. Ale měl opravdu ten bodec v té Ježišmarja, tam jsou aj... Já nevím, ta Dark Souls 2 mi už občas připadá prostě jako stop, ty jo. Už prostě stop, už dost. Ale je pravda, že to je trošku nespravedlivý, ty jo, takový dosah. Já na to asi vytáhnu luk.
Asi jo. Doufám, že to tam doletí. Jo. No, ty ohnivý bych nemusel plítvat. To je ta druhá koza. Kde je? Jo, tam už je, už ho vidím. Já jsem chtěl udělat kotoul, no. Jo, dobrý. OK, zmizela. Nepotopila se třeba? To by bylo super. Ne, bohužel ne. Ten jeden hit ustojím. Myslím, že mi ten luk teďka bude hodit víc než... Ta, protože nemám žádný kouzla. Pyromanský samozřejmě. Jestli sem spadnu. Jestli spadnu do té vody. Tam je další čuza. Mohl bys, děkuju. Mám blbý štít na to. To je taková kokotina. Fakt. Tak. Použil jsem ty předměty na souly, co jsem měl. Šel jsem si koupit šípy. Protože jsem to psychicky už nevydržel. Chtěl jsem si ten luk vylepšit, ještě to je pravda. Nicméně nakonec jsem to neudělal, protože mi došly souly. Ale je to za mnou, OMFG. Řeknu vám, jestli to budu muset dělat ještě jednou, tak mi drbne. Stejně tak mě docela překvapilo, že na mě neskočil tady ten... Uf. Jo, skvělý. Ještě lepší. Stal se ze mě lučišník. Ne, dobře. Haleluja. Ježišmarja, co to je za velký otátu tam? A taky jsem si všiml, hele, taková novinka, jo. Nebo teda já nevím, jak dlouho to v Dark Souls je, ale všimněte si, že vám to tady dokonce i píšou, jakoby zbývající lokace. Případně, třeba když tady, jo, tak ještě tady mám jeden neznámý bonfire v téhle lokaci, to je zajímavý. Jen tak, abyste věděli. Možná už je to tam dlouho. A já o tom jenom nevím.
myslel jsem si správně, to poškozuje equipment. Omega, ne. Já jdu pryč. Já jdu pryč. Bohem. Nezájem. Jdu pryč. Konec. Konec. Končím. Do not care, prostě. Bohem. Konec playthrough, vole. Final. Fuck this. I knew you. People these days. You've been... Jsem použil jeden, tak jeden, jeden, dva, dva. Zkusme šest koupit. Vím, že jsem mohl levelovat, ale tak... Tak. People these days. Hello. Hello. A tohle prostě škála je o 13, tohle o 15, tak já prostě jako logicky mi z toho vychází tohle, no, ale můžu se mýlit, pochopitelně. Shut up, bitch. Ne, dobře, ona se ke mně chová hodně. Nehodná. Tak. To se mi bude hodit, ten vylepšenej ten look. Ten tlusťok je tu taky. Co tohle? Ty do mě nejdou, to je dobře. Jo. Pojď sem, rypáku. Ups. Tak. Vede se už kástí. A dobrý je, že aspoň je tady slyšet, jak zpívá. Tak schválně, jako to bude mít damage. Jo, to je trošku lepší, no. Na to, že jsou to jenom dřevěný šípy, to je dobrý dost. Co ty oxiduješ tady, vole? Jsem měl pocit, že tam někdo stojí. Fak ne. Take the hit. Ježiš, to se mi nelíbí. Jak to tolik uspává.
Mně se to vůbec nelíbí. A tam je v dálce předmět. Jo, skvělý. Ještě lepší. Ty vole, co to bylo? Co nějak rychle kástíš, kámo? Je, ty jsem mohl. Ty neměl staminu. Vedle. To udělá AI chybu teďka trošku. To je všechno. Já jsem čekal předně, aspoň tu jeho stavku bych chtěl. Pak ne, no. Berle, debile. A můj bož. Přímo do obličeje. Tady je díra, bych řekl. Ale možná se mi to jenom zdá. Jo, trošku všimněte si, že jsem si trošku pročistil. Trošku jsem si pročistil inventář. Už mi to bylo blbý. Hm, 26, no tak. To nemyslíte vážně. Co přesně myslíš? Já, super kouzlo. Že se netrefil teda.
Čekám za radu. To je ona zas? To předtím vypadá líp trošku. Jej, boss ahead. Let's go. Boys. Co to proboha? Zase je. Aha. OK. Proboha, co to je? Počkat, ne? No, ne, ne. Jo, to můžu jenom dotí, jo. Aha. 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 Ale může mi někdo probát vysvětlit, co to zase je. Jo, 32, tak to ještě nic. Potom někdy to snížím u těch kouzel. Říkám, že se rozbil ten prsten, že? No což ale nemám prachy teď. Jo, to jsem chtěl. Stínu ho nasadit dřív, než dojde. Co působí na takovou dálku? No dobře, no. No okej, no. Místo tohohle si nasadím něco jiného. Vím, že ten prsten teďka je zbytečně mi nasazený, no a jak co se dá dělat? Na tebe už jsem zapomněl málem.
Ten já bych měl přežít. Mám pocit, nemá tady ještě jedna bonfire? Jsem měl štěstí. Tam by mohla být. Má jak se tam dostat. Mohla to obejít. Škoda. Čekal jsem sednět. Co, mám to risknout? Tady to končí. Tady to fakt všude končí? Nein. Já jsem šel tam k té mrtvole. Ježíši Kriste. Kristovi rány. Se na to napiju. Já jak budu velkou zábavnost ještě jednou. Cože? Uf. Už jsem se vážně lekl. Ho? On přežil, cože? Prosím, ať je to lepší než to, co mám. Super. Tyjo, ale intelligence 35, ty vole, uf, ale super útok. Jop. To si vylepším. Kde tam té mrtvole jsem šel? Končí to tady, no.
No tak ten borec se tam nějak musel dostat, že jo? Jdem na bose. Ale tu, za tu stavku jsem rád teda, konečně mi z nich padla. To určitě by mi strašně rychlý kástění, no tak něco. Co je weakness? Lightning before, ano, try lightning, no, takže ho hodně mám, že? Takhle prsten. Co to má být toto, ty vole? To už nestíhám. Ne. Takže celou dobu zpívalo tady tohle, jo. Demon of Soul. To bych mohl dát, bez problému. Ještě jednou. Jeden zásah. Nope. Ahoj. Easy peasy. Počkej, tady byl klíč někde. Jo. Ty brdo, to je drsnej meč. To vypadá drsně. Hoho. Možná trošku těžší. Ale to bylo hustě, to vyzkouším. Tolik mrtvou lidí, to tak jednoduchý. Ne, uznávám, možná kdybych... Kdybych byl melee, tak je to strašně těžký. Nebo minimálně je to těžší, že jo, protože tam musíte jít blíž k ní, uhýbat těm rukám a tak dál. Ha? Fine work. Thank you, sir. Prosím, ať je tam bonfire, já se chci vrátit té holce a jestli s ní můžu promluvit. Je, hele, nejsou to náhodou ty dveře, co jsem tam viděl? A nejsou. Ale určitě bonfire. Dřevý tah. Klasika.
Já myslím, že pojedeš nahoru, chlapče. Ale takový meč vypadá hezký. Má to větší damage, ne, než ten můj. No, určitě. Ale ještě to tam chci projít dál. Tady tu lokaci, já jenom hledám bonfire. Oh, ok. Undead Crypt. No, tady by se určitě hodila bonfire, si budem čít. Tady? Oho. A co je tady? To je rozbít, ne, hádám? Ne. A jak aspoň vidíte, že tam je ta bonfire. Vidíte, tady jeden nemám odemčený. Myslím, že tady to bude... Vlastně ne, tam ta předchozí bude ještě lepší. Ta předchozí bonfire byl, myslím, byla lepší. Jestli se něco změní, víte co, když si teďka s ním promluvím. Jestli třeba jako jsem osvobozená, díky Jirko, nebo... Hajzle, ty jsi mě zabil, nebo... Konec konců můžu i vyzkoušet tu zbraň, že jo. Tady rovnou někde bude první pán na holení. Není to špatný. Blbý je, že já už jsem chtěl, že už jsem chtěl požívat tolik zbraní, ty. Že já nevím, kterou dřív. You quelled that cursed singing. They may be of no use outside. But please, take these. Děkuju. Jsi tak laskavá. Kam je to blíž? No. Asi sem. Přesně řečeno, asi tady je to blíž. Nazar, playere, good luck, have fun. Wow, malem se spadl. Tak, teď se vrátím a projdu tam ten zbytek, že jo. Keep moving. No ne, blbý, že je trošku pomalej, no. Na můj styl. A jako taková funny věc. Dokonce se to má... Ono to líp škáluje pomocí přes ten, no. Přes strength ještě. Než tady tohle. A zase tohle je on dost rychlejší, když to má o 30 menší damage. Byť teda tohle je na základu, tohle už je plus 3, tak přece jenom tohle je dost rychlejší. Tak. Haleme se. Haleme se, tak to je ten bonfire. Jo, teď jsem to našel, kdybych o tom věděl.
To vypadalo asi hodně podezřelé tohle, no, ale já jsem si všiml těch shooterů spíš. Haló? Jaký to má vůbec útok takhle? Jo. Je otázka, jestli se tam dostanu tudy. Asi jo. Jo, asi jo. Omega. Ještě jednou. Jo, to je ona. Who are you? And what do you want from us? Aha, tak to je možná sestra. Milfinito. That is what we are called. My name. Do you mean our name? We know nothing of the outside world. We sing eternally for those who bear death and dark within themselves. We have been here forever. We know nothing of the outside world, and we do not need to. Je tak krásný. A spousta mrtvol v něm. To si píš. Please accept these as a thank you. Yay. Jedno. Do you see comfort too? To si píš. You poor thing. Jo, děkuju. Take this at the very least. Ještě další? This is all that we can do. The little ones and the great dead one taught us song. We have sung this. Já se můžu taky tomuhle modlit? Co s tím jako? Nothing happened, skvělý.